Čeká nás už studium 17. tématu, které si myslím, že je velmi aktuální pro lidi, dokonce nezávisle na tom, jestli se zajímají o duchovní hodnoty nebo ne. Ale nakonec uvidíte, že i téma zdraví se týká duchovních hodnot. A tak jako vždy na začátku každého bloku, i teď poprosím, abychom naše hlavy sklonili ke krátké modlitbě. Náš nebeský Otče, já bych ti chtěl poděkovat za to, že můžeme pokračovat dalším tématem. A děkujeme ti za to, že kromě toho nejcennějšího daru, který ty nám nabízíš, a tím je věčný život, nám také chceš obohacovat i ty životy, které žijeme tady na této zemi. A že máš zájem i o to, abychom prožívali život ve spokojenosti, štěstí a především také v plnosti zdraví. A tak tě prosíme, aby k tomu, co teď bude následovat, si nám dával moudrost a správné porozumění. A děkujeme ti za to. Amen. Takže já ještě počkám pár desítek vteřin, aby se všichni mohli usadit. A pak se pustíme do našeho tématu. Začneme opět takovým kratičkým příběhem. Starý klášter se nachází na vrcholu útesu s nádherným výhledem na smaragdové vody Středozemního moře. Ale má to jeden malý háček. Jediná možnost, jak se dostat do kláštera, je proutěný koš přivázaný na laně. No a to lano obsluhuje starý mnich. Jednoho dne odcházeli průvodce a návštěvní z kláštera. Vstoupili do koše a mnich je spouštěl dolů. Ale lano se zhouplo nad rozeklanými skalami. A tak znervozněný turista se nesměle optal. Jak často se tu mění lano? Nebojte se, odpověděl klidně průvodce. Měníme ho pokaždé, když se utrhne. Podobně jako v tomto případě, nespočet lidí se dostává do zlomových situací ohledně svého zdraví. Podobně čekají, co naše zdraví vydrží. A následně se pak snažíme chytit posledního módního výstřelku, který je nám k dispozici. Avšak nalomené zdraví není možné vyměnit tak snadno, jako utržené lano. Zdraví není věcí náhody. Zpravidla je totiž věcí výběru. Zda posloucháme stvořitelské zákony. Doktor Breslow z Kalifornské univerzity v Los Angeles provedl výzkum, který trval 9 let. 7000 lidí, kteří se zúčastnili tohoto výzkumu, dostali položeny otázky, kterých bylo celkem 7. A ty se týkaly zdravotních návyků a pak také pozorování pacientů, kteří pro tento výzkum byli rozděleni na 2 skupiny. V jedné byli pacienti se zdravými návyky a ve druhé byli ti, kteří ty zdravé návyky neměli. Na začátku výzkumu jim bylo položeno těchto 7 otázek. Kouříš? Piješ alkohol? A jestli ano, do jaké míry? Máš pravidelný pohyb? Kolik hodin denně spíš? Kolik vážíš? Jíš pravidelně snídani? Dobře, že jsme posnídani, že? A mlsáš pravidelně mezi jídly? Ti, kteří byli zásadoví a dodržovali dobré zdravotní návyky vztahující se k těmto 7 otázkám, byli zařazeni do první skupiny. A to, co je asi na tom nejzajímavější, dožili se v průměru o 11,5 roku déle než ti ze skupiny druhé. A taky otázka, jestli nám dává smysl prožít 11,5 roku kvalitního života navíc. Zamysleme se proto nad naším životním stylem. Mnohé lidi překvapí skutečnost, že Bůh má zájem o naše zdraví a štěstí dokonce už tady a teď. Ve 3. listu Janově máme tento text. Modlím se za tebe, milovaný, aby se ti ve všem dobře dařilo a abys byl zdrav, tak jako se dobře daří tvé duši. A také Ježíš v Janově evangeliu 10. kapitole řekl, já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti.
Když Bůh vyvedl Izraelity z egyptského otroctví, tak jim připomněl důležitá pravidla ohledně způsobu jejich života. Vyložil jim svůj plán, jak zdravě žít. Předložil jim pozoruhodná zaslíbení pro všechny, kteří se tím budou řídit. A Hospodin řekl izraelskému národu, jestliže opravdu budeš poslouchat Hospodina svého Boha, dělat, co je v jeho očích správné, naslouchat jeho přikázání a dbát na všechna jeho nařízení. Nepostihnu tě žádnou nemocí, kterou jsem postihl Egypt, neboť já jsem Hospodin, já tě uzdravuji. A Bůh také prohlásil toto. Kniha Exodus 23. kapitola. Budete sloužit Hospodinu svému Bohu a on požehná tvému chlebu a tvé vodě. Vzdálím od tebe nemoc. Přátelé, vnímáme naléhavost takového poselství. Když následujeme Boží pokyny, tak dopad nemocí může být častokrát odvrácen. A to je informace veliké ceny. O několik století později král David, který byl inspirován Božím duchem, tak vydává toto svědectví právě o tom, jak Izraelci putovali tehdy 40 let po poušti. Víte, tam putovalo, už jsme to tady jednou říkali, zhruba 2 miliony lidí, 600 tisíc mužů starších 20 let, plus ženy a děti. A tam je napsáno v tom žalmu 105, že nikdo z jejich kmenů neklopítl. Možná vás napadne, no tak asi Egypťané netrpěli stejnými nemocemi jako my dnes. Nicméně už v roce 1975 se setkali lékařští odborníci z celého světa, aby v Anglii vykonali pitvy egyptských mumií v tehdejší Manchesterském muzeu lékařské školy. A tyto mumie pocházely z let 1900 před naším letopočtem. A nálezy byly mimořádné. A co prokázali? No, že staří Egypťané trpěli mnohými nemocemi, které jsou běžné i v moderní společnosti. Srdeční onemocnění, rakovina, cévní onemocnění, artritída, hepatitída, tedy žloutenka, strnutí šije nebo trichinóza, což je česky řečeno putování svalovce stočeného v těle, pak tonická křeč čelistních svalů a jiné nemoci. Krátce před narozením Mojžíše v roce 1552 před naším letopočtem byla v Egyptě napsána slavná lékařská kniha zvaná Papyrus Ebers. A tato kniha uvádí seznam řady léků nebo léčiv na množství nemocí či infekcí, z nichž bychom dnes byli schopni použít jen velmi málo. Při hlubším pořezání se do rány kniha doporučuje třít krev červa a koňský hnůj. Uškne-li vás had, máte pít vodu nalitou na modlu. No a jak je to s léčením nezalesněného prostranství na vrcholu naší hlavy? Měli bychom vetřít do pokožky lék vyrobený z koňských kopyt, datlových květů a psích zadních nohou vařených v oleji. Přátelé, psi v Praze i na Sedlčansku pořád mizí a stále mizí. Bible říká, že Mojžíš získal nejvyšší vzdělání Egypťan. A Mojžíšovy spisy zaznamenané v Bibli jsou také plné návodů ohledně osobní hygieny, karantény, výživy, ale světe div se, ani jednou nepředepsal žádný medikament uvedený ve zmíněné knize Papyrus Ebers. Kde tedy vzal Mojžíš tyto úžasné zdravotní principy? Odpověď je jednoduchá. Vzal je od Stvořitele a dárce veškerého života. Stvořitel ví nejlépe, co je třeba učinit, abychom byli zdraví a výkonní, tedy abychom byli užitečnými lidmi pro naše okolí. Nepochybně tedy stojí za to vrátit se zpět ke stvoření a všimnout si některých věcí, které Bůh řekl Adamovi a Evě. Ty měly podpořit i jejich zdraví. Hned první kapitola knihy Genesis, první Mojžíšova. Hle, říká Hospodin, dal jsem vám na celé zemi každou bylinu nesoucí semena. I každý strom, na němž rostou plody se semeny, to budete mít za pokrm.
V moderním jazyce bychom tedy řekli, že první lidé dostali ovoce, obiloviny a ořechy. To byla jejich strava. Bůh jim dal také strom života, který doplňoval jejich dietu způsobem zajišťujícím věčné mládí a zdraví. Když Adam s Evou zhřešili, tak je Bůh musel izolovat od stromu života, aby jako hříšníci nemohli žít věčně, a do jejich jídelníčku přidal zeleninu. Ale my víme, že zelenina není za trest, že? Genesis 3. kapitola pak říká, že země ti vydá jenom trní a hloží a budeš jíst polní byliny. Takže to byla kompletní strava spolu s ovocem, obilovinami, luštěninami a s ořechy až do potopy. Otázkou je, no a stačilo to těm lidem? Naprosto. Lidé se při tomto originálním způsobu stravování dožívali stovek let. Samozřejmě, že země měla tehdy trošku ještě jiné klima, než na jaké jsme my dnes zvyklí. Jaký byl nejstarší muž, který kdy žil a umřel na zemi? Víte někdo jeho jméno? Metuzalem neboli Metušelach. A Genesis 2.27 říká, všech dnů Metušelachových bylo 969 let a umřel. Po potopě se zásadním způsobem změnily podmínky pro lidský život. A lidský věk se tedy zákonitě zkracoval. Šem, syn Noema, žil 600 let. Jeho vnuk Šelach 433. A Šelachův vnuk Pelek už jenom 239 let. To už je úplný peklo, co? A desátou generací od Noema, tedy 20. generací od stvoření, byl jeho potomek Abraham. Ten se dožil 175 let, přičemž, a to je zajímavé, prvních skoro 60 let prožil ještě jako současník Noema. Noé pamatoval 6 století svého života před celosvětovou potopou. A když uplynulo dalších 1000 let v době krále Davida, tak David píše, že tehdy už se lidský život zkrátil i na nám dnes známých 70 až 80 let. Potopa omezila výskyt rostlin. Noémova rodina strávila v Arše celý více než jeden rok. A Bůh dovolil lidem po potopě jíst také zvířata jako nouzové opatření. Předal však člověku zcela konkrétní pokyny ohledně jídla, které bylo pro něho vhodné. A Bůh totiž rozlišil čistá a nečistá zvířata a dal Noémovi instrukce o tom, která zvířata se budou vzít do archy a kolik jich mělo být. Genesis 7. kapitola o tom hovoří a tady můžeme číst, že ze všech zvířat čistých vezmeš sebou po 7 páhech, samce se samicí. Ale ze zvířat, která nejsou čistá, jen po páru, samce se samicí. Noé proto věděl, která zvířata Bůh považoval za čistá a která nikoliv. V době Mojžíše vyvedl Bůh Izraelity z egyptského otroctví. Dal jim zásadní pokyny ohledně stravy, aby chránili jejich zdraví a také délku jejich života. Bůh určil, která zvířata jsou ze zdravotních důvodů takzvaně čistá k jídlu. 5. kniha Mojžíšova, tedy Deuteronomium 14. kapitola. Zkrátka všechna zvířata, která mají kopyta rozdělena tak, že jsou obě kopyta úplně rozpolcena, přežvíkavce mezi zvířaty, ty jíst smíte. Tedy Bůh, můžeme si povšimnout, že používá jednoduchá pravidla. V tomto případě pouhé dvě věci. Rozdělené kopyto zvířete a přežvíkavec. A zde máme výčet několika běžných druhů zvířat podle tohoto biblického textu, která patří mezi čistá. Hovězí dobytek, ovce, kozy, antilopy a podobně. Podívejme se na čumíka. Ten sice má rozdělená kopyta, ale nepřežlikuje. Proto je vepřové maso podle božích pokynů nečisté. Třetí kniha Mojžíšova totiž říká v 11. kapitole. Vepř, který sice má rozdělená kopyta tak, že jsou úplně rozpolcená, ale nepřežlikuje, bude pro vás nečistý. Jejich maso nesmíte jíst, jejich zdechliny se nedotknete. Budou pro vás nečistí. Většina zvířat, která Bůh označil za nečistá, jsou totiž klasifikována jako mrchožrouti.
A Boží pokyny nám nikdy nechtěli upřít nic, co by pro nás bylo dobrého. Milující Bůh ví totiž nejlépe, co našemu zdraví neškodí a co naopak může způsobit nemoc. V Žalmu 84, verš 12 můžeme číst, že Hospodin říká, že žádné dobro neodepře těm, kdo žijí bezúhonně. Vepř, jak jsme si řekli, je mrchožrout a jídlo, které jedí prasata, je stráveno během několika hodin. Naproti tomu kráva má komplexní zažívací systém. Trvá to 48 hodin, než se jídlo postupně dostane do organismu. A kráva má i komplexnější vylučovací systém, který odstraňuje mnohé nečistoty. A tak vepřové maso je často nakaženo larvami právě toho stočeného slavovce anebo červy. Když někdo jí nakažené vepřové maso, cysta obklopující larvu se rozpustí a červ svalovce se pak zavrtá do stěny střeva a množí se. Tyto červy se dostanou do krve a pak také do dalších částí těla. A trichinóza může být podle počtu snědených červů dokonce až smrtelnou nemocí. A navíc problém je ten, že se často tato nemoc špatně diagnostikuje, jako artritída nebo otrava potravinami. Ze všeho, co je ve vodě, to je další pokyn od Hospodina, opět 5. Mojžíšova 14. kapitola. Ze všeho, co je ve vodě, smíte jíst toto. Všechno, co má ploutve a šupiny, to smíte jíst. Co nemá ploutve ani šupiny, jíst nesmíte. Bude to pro vás nečisté. Opět jednoduché a jasné poselství. Dva jednoduché pokyny, které se dají snadno zapamatovat. Tedy mají šupiny a mají ploutve. Víte, kolik mořských živočichů se běžně konzumuje po celém světě a přitom nemají tuto charakteristiku? Doktor Halsted z Kalifornské univerzity v Loma Linda byl požádán americkou vládou, aby provedl výzkum pro americké námořnictvo. Měl totiž zjistit, jaké ryby jsou vhodné ke konzumaci a které naopak škodlivé. Námořníci potřebují v případě nečekaných událostí na moři vědět, které ryby jíst mohou, aby přežily. A dokončený výzkum přesně potvrzoval, že pravidlo pro námořníky je zcela shodné s tím, které Bůh dal Izraelcům před 3,5 tisíce lety. Ze všeho, co je ve vodě, tedy smíte jíst toto, všechno, co má ploutve a šupiny. Víte, Hospodin je ten, kdo všechno stvořil. Nejenom nás lidi, ale i všechny živočichy. On tedy také ví, proč máme nebo nemáme jíst některé věci. No a jak je to s ptáky? Bible poskytuje v této oblasti návod. 5. Mojžíšova 14. kapitola od 11. verše. Smíte jíst všechno čisté ptactvo. Jen tyto z nich jíst nesmíte. V Bibli jsou vyjmenovány sup, káně, luňák, jestřáb, havrán, štros, sova, čáp, volavka, netopír a podobné druhy. A pak Bůh řekl, nečistá bude pro vás i všechna létající havěť. Nesmí se jíst. Máme ještě další pokyny od Hospodina. Třetí kniha Mojžíšova také o tomto hovoří a tady je napsáno, že to bude provždy platné nařízení pro všechna vaše pokolení ve všech vašich sídlištích. Nebudete jíst žádný tuk ani žádnou krev. Ortodoxní židé stále dodržují tyto pokyny. Když zabijí zvíře, pověsí ho vzhůru nohama, aby krev mohla otéci. A pak je zvíře rozporcováno a namočí se do solného roztoku, aby se zbytek krve dostal ven. Sádlo je odříznuto a nejí se. Víte, až moderní vědecký výzkum potvrzuje úžasnou moudrost těchto dávných božích příkazů. Dnes totiž víme, že krev obsahuje nečistoty, bakterie a viry. Prostě takzvaný odpad těla. Proto se mnoho nemocí přenáší právě krví. Také víme, že nasycené tuky, jako ty v živočišných produktech a mase, způsobují zvýšení hladiny cholesterolu v krvi,
což je zásadním faktorem pro vaskulární a srdeční onemocnění. Kolik nemocí by ani neexistovalo, kdyby lidé důvěřovali svému tvůrci ve výběru toho, co je vhodné k jídlu. Proto v dnešní době industrializace chovu zvířat je nejzdravějším, nejekologičtějším a také nejsoucitnějším řešením zcela nebo alespoň co nejvíce se vystříhat pojídání živočišných pokrmů. A máme ještě jedno upozornění. Boží přikázání nezabiješ ve vztahu k sobě samému můžeme porušovat i tak, že pojídáme maso čistého zvířete. Teď možná se někteří zarazíte, jak to? No to, co jsme četli. Čeho by mělo být zbaveno maso čistého zvířete? Krve, samozřejmě. Náš nebeský Otec si totiž nepřeje, abychom zbytečným zkracováním našeho života snižovali také naši použitelnost být Pánu Bohu užiteční. Další téma pro naše zdraví je fyzická aktivita. Když Bůh stvořil Adama a Evu, tak jim dal užitečnou činnost spojenou s pohybem. Jak můžeme číst Genesis 2.15. Hospodin Bůh postavil člověka do zahrady v Edenu, aby je obdělával a střežil. Pohybová cvičení chrání tělo od mnoha nemocí. Pasivní tělo chátrá. Pohyb pomáhá svalům a cévám. Plíce se stanou výkonnější a jsou schopné vyprodukovat více vzduchu s menší námahou. Rovněž srdce je výkonnější a s každým úderem přepumpuje více krve. Kyslík, který produkuje energii, se přenáší do tkáně a tak se zlepšuje celkový stav těla. Naše těla totiž mají být chrámem Ducha Svatého. Dostali jsme od Pána Boha a máme se o ně odpovědně starat. 1. list Korinským 6. kapitola, tam můžeme číst ve verších 19 a 20. Či snad nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého, který ve vás přebývá? A jež máte od Boha? Nepatříte sami sobě. Bylo za vás zaplaceno výkupné, proto svým tělem oslavujte Boha. A tady už je to propojení do té duchovní oblasti. Protože jako lidé jsme byli stvořeni, každý z nás tady jsme jenom proto, že Bůh nám dal život, ale také jsme vykoupeni. Proto je člověk božím vlastnictvím z těchto dvou základních důvodů. Hospodin v Ježíši Kristu za nás zaplatil nevýslovnou cenu právě na kříži Golgoty. A jestliže tedy jsme za tak nesmírnou cenu vykoupení, tak Bible také říká, že máme ve všem oslavovat Boha. 1. list Korinským 10.31. Ať tedy jíte či pijete, či cokoliv jiného děláte, všechno čiňte k slávě Boží. Tak lidé, kteří milují Pána Boha, mají touhu vyhýbat se všemu, co by poškozovalo jejich tělo, které máme darované od Boha. 1. Korinským 3.17 říká, kdo ničí chrám Boží, toho zničí Bůh. Neboť Boží chrám je svatý. A ten chrám jste vy. A jak může tedy člověk poškozovat své tělo? Bible jmenuje několik věcí, kterým bychom se měli vyhnout. 1. Korinským 6. kapitola verš 9 a 10. Nemylte se ani smilníci, ani modláři, ani cizoložníci, ani nemravní, ani zvrácení, ani zloději, ani lakomci, opilci nebudou mít účast v Božím království. Bible pojmenovává například nemravnost a zvrhlost jako věci, které znečišťují tělo. Ale je tam uvedena také opilost. Přísloví 20. kapitola verš 1 říká, víno je posměvač, opojný nápoj je křiklou. Kdo se v něm kochá? Tak tam není napsáno, ten je chytrový, že? Tam je napsáno, ten moudrý není. A znovu přísloví 23 od verše 31. Nehleď na víno, jak se rdí, jak jej skří v poháru. Klouzne hladce. A nakonec uškne jako had a štípne jako zmije. Tvé oči budou hledět na nepřístojnosti a z tvého srdce budou vycházet proradné řeči.
Víte, moc dobře vím, jak to fungovalo v mém životě, když jsem ještě pil alkohol. Alkoholismus představuje na celém světě jeden z největších zdravotních problémů. Nemalé procento automobilových nehod souvisí přímo s alkoholem. Ve významném procentu vražd hraje roli alkohol. V Česku roste počet násilných trestných činů spáchaných pod vlivem alkoholu. Alkohol narušuje schopnost těla vstřebávat vitamíny a cukr v alkoholických nápojích snižuje schopnost těla odolávat infekci. Alkohol také vytváří tuk v játrech a zvyšuje tak pravděpodobnost smrti na cirhózu jater. A život člověka se pak zákonitě snižuje o celé roky. Podle aktuálních statistik holduje alkoholu v České republice 1,5 milionu lidí. A citát říká, že dříve jsme měli zhruba 300 tisíc lidí závislých na alkoholu. Dnes jich je 700 tisíc. Bůh si přeje, abychom čistou myslí byli schopni odolávat ďáblovým léčkám. Proto si opravdoví křesťané nemohou dovolit požíváním alkoholu oslabovat svoji soudnost a také schopnost rozlišovat mezi dobrým a zlým. Řada dalších běžných praktik vážně narušuje naše zdraví. U kuřáků je o 1000% větší pravděpodobnost, že zemřou na rakovinu plic než u těch, kteří nikdy nekouřili. Rakovina není jedinou zabijáckou zbraní tabáku. Také pravděpodobnost, že kuřák zemře na srdeční příhodu, je o 100% vyšší než u těch, kteří nikdy nekouřili. Nikotin způsobuje zužování cév. A tato kombinace hromadění tuku a zužování cév brání žilám, aby dodávali dostatek krve do srdce, končetin a jiných orgánů. A v takové situaci stačí pouze malá krevní sraženina v zužených cévách, aby došlo například k infarktu. Kuřák je rovněž náchylnější k senilitě z důvodu omezeného proudění kyslíku do mozku. Kouření cigaret přináší pouze ve Spojených státech smrt zhruba 500 000 lidí každý rok a v České republice zemře každý rok přibližně 18 000 lidí. Z tohoto důvodu. Bůh řekl lidem v desateru, nezabiješ. A kolik lidí zabíjí sebe sama tím, co jedí, pijí nebo kouří. Další téma je kofein. Kofein, droga obsažená v kávě, je v učebnicích klasifikována jak jako stimulátor, tak jako jed. Také mnohé čaje a Coca-Cola obsahují kofein. Všechny tyto nápoje jsou spojovány se srdečními nemocemi, neurologickými poruchami a rakovinou močového měchýře. No a co nám zbyde, že? Další nezdravou drogou jsou samozřejmě sladkosti. Ty vedou v mnohých případech po celém světě k dalším zdravotním problémům. Někdo odhadl, že každé 0,5 kilo tělesného tuku vyžaduje další kilometr nových krevních cest. A srdce musí čerpat krev skrze tento přídavný systém cév. Já bych tady udělal jenom maličkou odbočku. Tam v té vesnici, kde žijeme, když jsem tam poprvé přijel v roce 1990, tak jsem tam měl souseda pána, který v tu dobu měl zhruba 170 kilo. Dnes uplynulo od té doby více než 30 let. Ten pán má pořád 170 kilo. Pořád je ještě řádově o více než 10 let starší než já a pořád tady je. Člověk si tím jenom říct, ne vás pozbudit k tomu dělat špatné věci, ale někdy neuvěřitelné, co lidské tělo dokáže vydržet. Ale přesto dbejme na to, že Bůh nás vede k tomu, abychom žili zdraví. Srdce, ledviny a plíce obézního člověka jsou přepracované. Lidé s nadváhou trpí řadou chorob, které nejsou běžné pro jejich štíhlejší přátelé. Bůh si tedy přeje, abychom se zodpovědně starali o naše těla a byli také morální a radostní lidé. Naše zdraví a délka našeho života rozhodně souvisejí i s tím, nakolik se řídíme božími pokyny. Zmíněná Loma Linda v Kalifornii je místo, které patří mezi takzvané blue zóny na celém světě. Tam je adventistická lékařská univerzita, žijou tam častokrát lidé,
kteří se opravdově a celý život řídí těmito zdravotními principy. A není tam nic, co by nebylo běžné, když potkáváte lidi, kterým je více než 90 let, jak jezdí na kole. Člověk chce tím jenom říci, že určitě má velký význam dodržovat zdravé životní principy, protože kvalita života není dána jenom tím, o kolik žijeme déle, ale také jak kvalitní život žijeme. Pro naše zdraví je ale důležitý také pravidelný odpočinek a relaxace. A toho si byl náš stvořitel dobře vědom, když pro nás sloužil na této zemi. Když Ježíš byl se svými učedníky, tak u Marka v 6. kapitole verš 31 jim řekl: pojďte sami stranou na pusté místo a trochu si odpočíňte. Ježíš si přeje, abychom vyvážili práci a odpočinek. Proto nám dal sobotu. Bůh ví, jak moc potřebujeme nemyslet na naše všední a každodenní problémy a starosti. A v tom spočívá požehnání sobotního dne odpočinku. Naše myšlenky upínáme k Bohu. Proto také pro mě osobně je sobota úžasným darem. A já si každý týden v tento svatý den mohu dobíjet svoje duchovní, duševní i fyzické baterie. Ale to člověk může pochopit pouze tehdy, když se to stane nedílnou součástí jeho života. Bůh tedy touží potom, abychom již na této zemi prožívali kousek nebe. Udělal všechno proto, abychom s ním potom také mohli žít na nové zemi. To zní skvěle, ale jak mohu překonat své zlozvyky? Přátelé, mám pro vás dobrou zprávu. Bůh nečeká, že to všechno zvládneme sami. Ve skutečnosti Ježíš řekl Janovo evangelium 15, verš 5. Beze mne nemůžete činit nic. Čili v naší vlastní síle je téměř nemyslitelné překonat naše zlozvyky. Ale Ježíš vždycky stojí při nás a touží nám pomoci. V listu Filipským 4. kapitola verš 13. tak tam můžeme si přečíst toto. Všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu. Ricky, možná jste ho tady viděli během čtvrtka a pátku. Richard prožíval nepříjemnou závislost na drogách. Poznával Pána Ježíše a věděl, že jeho drogová závislost ničí život jemu i lidem v jeho okolí. Nakonec se rozhodl podstoupit léčbu. Jednou večer celou záležitost odevzdal na modlitbě do Božích rukou. Druhý den ráno se probudil a závislost byla pryč. Nepřišly žádné abstinenční příznaky. Ten největší lékař v celém vesmíru vyslyšel modlitby jeho i jeho blízkých a závislosti jej zcela zbavil. A tak se přesně potvrdil ten text, který jsme četli. Všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu. S pomocí Pána Ježíše můžeme i my měnit naše zlozvyky i hned. Již nyní můžeme začít žít plnohodnotný, zdravý a radostný život. A především těšit se na věčný život na obnovené planetě Zemi. A tak vám chci popřát, aby v této oblasti Pán Bůh vaše životy vedl, aby vám dával moudrost, abyste dělali dobrá rozhodnutí. Amen.